nebo dopoledne, pro koho. Zahajujeme za chvíličku výstavu. Srdečně vás opět vítáme po roce v Jižních Čechách v kempu Knížecí rybník. Přihlášeno je 355 psích jedinců, patřících pod hlavičkou klubu švýcarských salešnických psů. So, hello everyone. We would like to welcome you here at the dog show after a year in southern Bohemia in this camp, Knížecí rybník. There's 355 dogs attending. Jsme rádi, že naše pozvání přijali prestižní rozhodčí z domova i ze zahraničí, kteří klubové výstavě dají opět významný kredit. Těšme se na jejich hodnocení a na zápolení našich miláčků v kruzích a na to, že se budeme radovat i ze sebemenších dílčích úspěchů. Ne každý může vyhrát, ale ten náš mazlíček v našem srdci zvítězil dávno, že? Hlavně je, abychom si to tady všichni příjemné a přátelské atmosféře užili. We are glad that our invitation was accepted by acknowledged judges from home and also from foreign countries. So welcome here again. We are looking forward to your judgment and your evaluation of the dogs. And of course not everyone can win, but in our heart also, of course our dog is the best. The most important thing here is to enjoy it in friendly atmosphere. Vrcholem dne budou opět závěrečné soutěže. Na základě podnětů z vašich řádků rozhodl, že soutěže dítě a pes a obě kategorie junior herdingu bude posuzovat ten, který se aktivně věnuje kinologii a zná dokonale pravidla těchto soutěží na národní i mezinárodní úrovni. So the peak of the day will be the final competition. Based on things people from the club said, will be the competition like dog and a kid, and both categories of junior handling will be judged by a person who actively does these sports and knows the rules perfectly and toto by mělo být velmi atraktivní pro diváky, ale zejména přínosem k mladým zájemcům, kteří by se chtěli junior herdingu věnovat do budoucna. Těšit se můžeme také na svod krycích psů a vyvrcholením bude soupeření vítězů jednotlivých tříd o nejlepšího jedince výstavy. The junior handling competition should be interesting not only for the audience, but also for people who would like to do this sport in the future. We can also look forward to gathering of stud dogs, and the peak of the day will be competition of the final winners of each classes, and they will be competing for the best of the dog of the show. Dovolte mi, abych představil ředitelku výstavy, inženýrku Janu Putarovou. Gratulujeme k dnešním narozeninám. Head of the dog show, and congratulations for your happy birthday. Přítomen je i předseda klubu švýcarských salešnických psů, pan Václav Kovanec. There is also a president of the club, Mr. Václav Kovanec. Nyní organizační výbor. Hlavním rozhodčím je pan Ladislav Kukla. The head judge, Mr. Kukla. A dále rozhodčí. The judges. Paní Henik Kapetín z Německa. Paní Filis Poduška Agner z Rakouska. Inženýrka Eva Procházková, Česká republika. Pan Ladislav Kukla, také Česká republika. Pan Tibor Havelka ze Slovenska. Pan Claude Sotebe ze Švýcarska. A Václav Kovanec posuzuje soutěže dítě a pes a junior handling. Výstavní výbor Martina Jarošková, Romana Polická, Jana Pultarová, Táňa Pindejová, Marian Pindej, Ženeta Schneiderová, Martin Křivánek. Vedoucí kruhů Markéta Paslerová, to není, tam je Radka Šatná, místo Markéty Paslerové, Pavla Mojžíšová, Jaroslava Vedralová, Tereza Pindejová, Jiří Janda a Jakub Janda. Technické zázemí Jan Stacha, Boleslav Ambros. Fotografové Karolina Kramolišová, Patrik Žák. Generálním partnerem, generálním sponzorem
této akce je firma Wafo Praha, výrobce firmy Brit. Vidíte tady její loga. A dalším sponzory firma Ria, Guillaume, Kovatelské stanice, Mokrovous, Záře Diamantů, Od Zlatého Roxe, Green Alsace, Kostoprank, Body Mikroček, Corelli Girls, Let's Dream, Bermondo Bohemia, Horské stráně, Black and Black Love, Betčina Salaš, firma Zamlinský Leather a Petr Koláční, Photo No Limits. Děkujeme sponzorům, prosím je potlesk. Takže ještě pár organizačních pokynů. Zavěrační kruh bude probíhat tady, kruhy 4-5. To bude ve 14 odpoledne, hodin odpoledne začíná se s hodem krycích psů, pak dítě a pes další soutěže. Potom chceme poprosit, máme tady dva oficiální fotografy, takže ti fotografové si vyfotí nám oficiální snímky vítězů v kruzích, a potom si můžete vyfotit svoje miláčky vy, takže prosíme, abyste mi nepřekáželi, ale že uděláme foto a pak budete moct teda i se odprezentovat vy, nebo si udělat za snímky. Rozpisy posuzovaných psů najdete u jednotlivých kruhů na tabulích a zapisování do rodokmenů bude ve výstavní kanceláři v průběhu celé výstavy. Ještě tady jste asi dostali všichni lístečky hlasovací, máme tady výtvarnou soutěž. Jsme nedostali. Takže výtvarná soutěž se jmenuje Pomáháme pejskům a kočičkám a galerie, výstava těch výkresů, těch prací je v přístřešku u kiosku. Hlasovací lístky prosím odevzdávejte do stránky ve výstavní kanceláři, kde teda i můžete, kdo nemá, si ten lísteček vyzvednout. Zároveň tak můžete i přispět na činnost záchranné veterinární služby Pet Medic. Vyhlášení výsledků proběhne před soutěží Dítě a pes. Po vyhodnocení budou obrázky k zakoupení za minimální částku 100 korun, která bude poukázána na účet ZVS Pet Medic. A tady potom prosím členové klubu, v 19 hodin bude v restauraci členská schůze, poměrně významná, bude se volit nový výbor a jak jsem říkal, bude to v 19 hodin a důležité upozornění, vemte si sebou prosím všichni průkazy totožnosti. Ještě jedna věc tady je. U výstavní kanceláře proběhne pro zájemce odběr vzorků ze slin na DNA. Je to výskyt na výskyt kvůli výskytu degenerativní myelopatie u. A prosím vás, je to nějaké postižení mozku a míchy, které se občas může vyskytnout. A je tady studentka, která se zabývá tímto výzkumem. Týká se to výjima brněnských salašnických psů, se to netýká, prosím, to se dělalo v Rožnově. Takže teďka to budou entlebuští a penzelští a švýcartiští salašničtí psy. Takže výzkum degenerativní myelopatie. A ještě obligátní upozornění na udržování čistoty po vašich pejscích. Vídejte si to prosím, ať tady máme dneska prostředí, nestane se nějaká nepříjemnost. Sedni. Takže už mi zbývá na závěr jenom popřát mnoho úspěchů. Hlavně příjemný den, který si nenechne pokazit ani případnými rozmary počasí.